Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS a protože jsme u dalšího videa ze série Tolky dávnou historii Evropy, tak tady samozřejmě rád bych i přivítal mého kamaráda, archeologa Honzu. Vítej. Ahoj. A ten nás opět provede tímto jubilejním 20. dílem, ve kterém v podstatě asi i na nějakou chvíli tuhletu sérii ukončíme, protože tady dnes probereme poslední přemyslovská knížata, no a potom už, co se týká přemyslovců, máme krále. Ale na ty se podíváme možná někdy až v budoucnu, protože teď bychom se v rámci těch dějin chtěli zabývat nějakými jinými tématy, nějakými i těmi, které vy sami diváci jste nám jakoby tak nějak podstrčili, že by bylo to zajímavé probrat ve videu. My samozřejmě ještě nějaký tyhle ty věci na závěr i zmíníme, ale teďka teda pojďme k tomu, co tady teda vlastně dneska budeme probírat. My v tom minulém videu jsme tady probrali Boleslava II. A co se v našich zemích, tak říkajíc, dělo po jeho smrti, kdy měli nastoupit jeho synové, který spolu měli takový docela zajímavý vztah. Do toho všeho nám ještě, že jo, vstoupil tadyhle milý Vladivoj, který opravdu se rád hydratoval, nevím, jak to mám jinak říct. No ale tohle to všechno už jsme tady probrali a dnes nás tedy bude tady zajímat, co se dělo poté, to znamená vláda Břetislava I. a jeho tedy následovníci. Takže Honzo, nebudu tady už nijak protahovat a předávám ti slovo. Co tedy nám pěkného povíš o Břetislavovi prvním? My jsme se tady o něm chvíli povídali minule, jak se vlastně k té moci dostal, že to taky nebylo úplně jednoduchý a že měl i on se svými příbuznými různé spory. Nicméně tady po smrti svého otce Břetislav nastoupil na trůn. Jak jinak? Ano, tam přesně řečeno na ten knížecí stolec v Praze. Nastupoval v době, která byla pro ně poměrně příhodná, protože v Polsku to nevypadalo úplně dobře. Mm-hmm. Tam se knížeti ta moc rozpadala a celkově tam nějaká jako centrální moc neexistovala prakticky. Aspoň po nějakou dobu. A Polsko v té době už ale mělo krále, jestli se nepletu, nebo ještě pořád ne? Polsko se stal králem ke konci svého života Boleslav Chrabrý a ty jeho potomci taky byli králové, pokud se nepletu. Mm-hmm. Ty teda byly králové, které korunoval papež, nebo kterým ten titul udělal papež, protože mu pomáhali pomáhali mu ve sporech s římským králem. Mhm, jasně. Ale nicméně za toho Měška II., který teda vládnul v době Břetislava I. v Polsku, tam prostě ta centrální moc se začala rozpadat a začalo tam docházet ke sporům mezi těmi různými předáky. Dokonce se tam začaly objevovat takové jako tendence se navracet k tomu těm starším náboženským zvykům. Dokonce. Mhm. Tož můžeme brát, že tam prostě byla krizová situace, tak ty jako lidi hledali nějakou cestu. Nějakou ke tradicím a takhle, jasně. Nutno říct, že ani v Uhersku to nevypadalo úplně ideálně, že tam taky byly spory o nástupnictví a na trůn se dostávali různí lidé, někteří ani nebyli pořádně z té vládnoucí dynastie. Takže z tohohle hlediska vlastně Břetislav to měl docela jednoduchý, protože nemusel řešit moc své sousedy. Jediný jeho mocnější soused, který se na něj nějak mohl dovolovat, teda byla Římská říše, nebo Svatá říše Římská, což mu dávalo docela volný prostor, který ho teda on bohatě využil. Mm-hmm. Nicméně měl jeden problém, jeden jako z těch významnějších problémů, a to byl ten, že byl tedy synem neurozené matky, protože tedy jeho otec Oldřich se oženil s Boženou, která teda dle bájných tradic měla být pradlenou, kterou Oldřich potkal na lovu a zalíbila se mu jí, tak se s ní oženil. Mm-hmm. A to se teda vlastně dozvídáme z jakých zdrojů? To jsou teda nějaké ty legendy, nebo? To se dozvídáme například z Kosmase. Jo, kroniky. Mm-hmm. A i z dalších zdrojů. Ten Kosmas k tomu jako přistupoval, takže tohleto byla stará doba. A prostě ty lidi normálně mohli mít víc manželek nebo víc manželů, že to nikdo neřešil. Protože nutno dodat, že jak Oldřich, tak i Božena jako měli manžele a manželku, nebo manželku a manžele. Mm-hmm. Jo, takže... Jasně. A já bych se tady ještě zeptal, vlastně Kosma se na to teda díval jako do nějaké minulosti z jeho pohledu. On teda vlastně tu svoji kroniku psal s jakým časovým odstupem od těchto těch událostí? No vlastně ve 12. 13. století, takže odstupem více jak 100 let. Mm-hmm. Jasně, takže pro něj to už byla dávná minulost.
Pro ně to už byla dávná minulost a nebyla pro ně prostě problematická představa, že ty lidi tehdy žili tak, že prostě se mohl oženit nebo vdát vícekrát ten člověk. Jasně. Samozřejmě, když se odmyslíme tu legendární tradici, nebo tu bájnou tradici spíš takhle, tak ten důvod, proč tedy měl Oldřich syna s Boženou, nikoliv tedy svou oficiální manželkou, tak byl ten, že ta oficiální manželka asi děti mít nemohla. Mm-hmm. V tom středověku, nebo minimálně v této době, tom ještě vlastně raném středověku, nebylo úplně neobvyklé, že pokud ta manželka nemohla mít syna s tím manželem, tak jakoby on měl toho syna, vlastně toho potomka s nějakou z jejich služebnic. Aha. Je to taková specifická situace, ale mohlo se to stát. Ale samozřejmě teda, že pak ta bájná tradice je o tom teda, že on potkal tu Boženu na lovu, jo, je to takový hezčí, než si prostě přenom představovat, že prostě ona mu jako tam poskytla nějakou dvorní dámu, nebo jak tomu budem říkat, aby tady s tím měl potomka. Samozřejmě, jasně. Ať už se na to budem dívat, jak, že Božena byl kdokoliv, tak pro Břetislava to prostě znamenalo problém, protože prostě jeden z jeho rodičů byl neurozený, což mělo potíž mimo jiné v tom, že třeba měl problémy s hledáním potenciálních partnerů, nebo teda partnerek. Mm-hmm. Protože samozřejmě každá ta šlechtická rodina si hleděla na to, aby se vždycky jejich synové oženili co nejlíp a dcery, aby se vdali co nejlíp. A tohle byl problém. Zase teda v bájných tradicích to měl Břetislav vyřešit tak, že unesl Jitku z kláštera, která teda byla příbuznou tehdejšího římského krále. Aha. Ta realita, dneska se předpokládá, že to asi bylo tak, že ten sňatek byl reálně domluven, protože byl ve výsledku výhodný i pro tedy ten rod té Jitky, takže to se to musíme brát trochu jako s rezervou, jo? Ten jako, jak, že se do sebe měli zamilovat a že teda pak jako Břetislav jí unes z kláštera, je zase spíš taková trochu básnická licence možná. Aha, jasně. A ta Jitka teda vlastně pocházela odkud? Z jakého území? No, ta Jitka pocházela ze svaté říše římské, z kláštera ve Weinfurtu, neboli teda česky ze Svinního brodu, který je v dnešním Bavorsku. Mm-hmm, takový krásný český název pro tuhle, dobře. Jo, a Jitka se taky ze Schwanfurtu, skvělý, je teda z rodu, no, z dynastie Babenbergů, což byl prostě významný prostě kníže, no ne knížecí, ale prostě šlechtický rod. Mm-hmm. Dobře. Tak diváci na mapce pěkně uvidí teda, kde se to nalézá dneska, ať mají představu. A zároveň teda byla příbuzná prostě přes různý sňatky svých příbuzných s teda i s tehdejším římským králem. Mm-hmm. Dobře. Teda po tomhle, co tak jako Břetislav si vyřešil problémy s, jako s manželstvím, tak začal řešit další věci. Řešil mimo jiné to, že měl zájem o to, aby v Praze vzniklo arcibiskupství. Mm-hmm. Rozhodl se to vyřešit takovým hodně zvláštním nebo specifickým způsobem, že totiž arcibiskupství bylo poměrně blízko v Hnězdně, v Polsku, kde byly uloženy ostatky svatého Vojtěcha. A Břetislav dospěl k názoru, že když by se toho Hnězdna vypravil s vojenskou výpravou a ty ostatky získal a přenesl do Prahy, takže by se vlastně mohl přenést spolu s tím vlastně to arcibiskupství. Takže se vypravil do Hnězdna, ta výprava se opět objevuje v různých kronikách, můžeme si to představit jako takový jako plnění prostě toho území, který nebylo centralizovaný, takže se tam ta armáda mohla dělat prakticky co chtěla. Pak tedy ovládl Hnězdno. No, vládl ho teda, že by tam pak dál vládnul, ale dobil ho a dostal se tak těm ostatkům svatého Vojtěcha. Nicméně dospěl k názoru, že by nebylo správné ty ostatky toho světce jen tak vyjmout, takže předtím, než je vyjmuli ty jeho válečníci, tak se tam všichni postili a pak tedy při tom aktu toho vyjmutí těch ostatků z toho světcova hrobu, tak tam vyhlásil Břetislav stanovy. Mhm. Které se týkaly nových zákonů pro tedy to knížectví jeho. Byly to zákony, které vlastně měly ukázat, že to knížectví je skutečně tedy křesťanské, že ten jejich vládce, že ten jeho vládce je křesťanský, takže tam v těch stanovách byly obsaženy například různá vyhlášení proti pohanským rituálům, mnohoženství,
zákaz, byl tam taky zákaz otvírání nových krčem, nebo teda lépe řečeno prostě podniků, kde by se naléval alkohol. Byl tam zákaz konání trhů a fyzických prací v neděli. Mm-hmm. Byla tam také povinnost pohřbívat na hřbitově zemřelé, nikoliv někde v lese nebo na nějakých starších pohřebištích. A pak tam taky teda byly různé tresty za různá provinění. No a pak asi ta nejdůležitější věc z našeho hlediska je to, že tam taky ustanovil seniorát, to jsme se zase bavili i minule, což v jeho představách mělo ulehčit to nástupnictví na ten knížecí stolec. Protože by se tam vždycky dostal ten nejstarší člen toho rodu a vlastně teoreticky by tam neměl jakoby žádný problém doma nastoupit na trůn. Který ona si ještě velmi dobře pamatoval z toho, jak se tam dostal on. No, přesně tak. A jak to vlastně poškodilo tu moc těch českých zemích, jasně. Já se teda vlastně jenom zeptám, tohle teda vytvořilo nějaký teda již zapsaný právo na našem území a předtím jsme tady nic takového neměli? Nebo jak si teda máme revolučně představit tyhle ty stanovy oproti tomu, co tu bylo předtím vlastně? On ty stanovy vyhlásil a pak byly dodržovány. Já se přiznám, že nevím o tom, že by tam jako byly sepsaný. A nicméně se s ním pak jako setkáme v těch písemných pramenech, takže minimálně jako známí byli. A spousta vlastně těchto těch různých přikázání, zákazů, tak se objevuje i v těch různých jako pozdějších třeba i psaných zákonících, anebo se s nima setkáme v zákonících tehdejších z okolí. Jo, že třeba ty zákazy těch pohanských rituálů, to byl to často řešený problém. Stejně tak ten problém konání trhů a fyzických prací v neděli, s tím se taky setkáme i v pozdějších dobách, kdy se to řešilo. Jasně. Že na to, někde to byly i poměrně jako drakonický tresty, že třeba jako za orbu v neděli jako byl tomu člověku jako zabavený ten potah a podobně. Mhm, jasně. No, takže jako s tím se setkáváme, samozřejmě zase už pak v pozdější době už se nesetkáváme s takovými věcmi jako s pohřbíváním mimo hřbitov, jo, to už jako se postupně ustálilo, ale například ještě u Kosmase se jako setkáme s tím, že si jako stěžuje na to, jak ty lidi jako udržujou třeba ty pohanský rituály a podobně, a to je teda vlastně o více jak 100 let už dopředu, pozdějc. Mm-hmm, jasně, tak co bylo teda dál? No, Vratislavovi se ta výprava z hlediska teda nějakých těch zisků docela povedla. Nepovedlo se mu teda přenést to arcibiskupství, nicméně získal minimálně ty ostatky svatého Vojtěcha a upevnil teda svoji moc. A ty teda přenesl do Prahy, jak vidíme v textu? Ty přenesl do Prahy, no. Dobře. A vlastně pak, že Vojtěch je, že dneska jeden ze svědců národních. Já ti položím další možná záležitou otázku. Svatý Vojtěch vykonal co, že se stal svatým? Proč je vlastně tak důležitý? No tak on byl důležitý kvůli tomu, že za svého života tedy zastával tu poměrně, jako by se mohl říct, na svou dobu radikální pozici toho člověka, který prostě chce žít v té víře a prostě chce i třeba po tom panovníku, aby ten panovník se choval jako křesťanský panovník a podobně. Nicméně u těch svědců nejdůležitější věc, která byla, bylo, že museli zemřít učednickou smrtí, což Vojtěch zemřel, protože teda byl sťat pohany, takže vlastně zemřel za svou víru a zároveň za ní prolil krev. Což bylo vlastně u toho svědce důležitý, to si možná lidi i vzpomenou, jak jsme se tu bavili o té svatý Ludmile, že byl problém, že ona byla uškrcená, takže vlastně neprolila za svou víru svoji krev, tak to byl trochu problém. Jasně, takže ty vrazy měly specificky přikázáno, že ji nesmí nějak podříznout, ale že ji musí uškrtit, teda aby nebyla prolita krev. Nebo to byly Vikingové, kteří byli zvyklí, že vdovy se popravují, takže se uškrtějí. No. To je další možnost. Aha, jo, to je další varianta. Jo, a já se teda ještě zeptám, aby jsme přece jenom to nějak přesnili. Takže svatý Vojtěch vlastně působil kde a kdy konkrétně teda za svého života? No, my jsme se tady vlastně o něm bavili za Boleslava II. Mhm. Jo, jenom pro připomenutí. Kdy on teda byl druhým pražským biskupem. Mhm. Razil teda tu politiku, že by se jako ty lidi měli chovat jako křesťani a neměli by mít víc žen a podobně. A neměli by třeba porušovat právo azylu. A ještě teda jenom pro připomenutí, proč teda nakonec nebyl pohřben tady u nás, třeba na Pražském hradě, jak se dostal do Polska? No, on tam vyrazil na misijní cestu a byl tam zabit pohanskými Prusy a pak ty jeho ostatky získal Boleslav Chrabrý, mm-hmm. který je vlastně využil při založení arcibiskupství. Jasně. Jo, že když jsme se minule bavili o tom Boleslavu II. A těch jeho synech, jako ten jejich současník a rival byl teda Boleslav Chrabrý, který teda zároveň v tom regionu v té době byl jako mocnější panovník.
a vlastně za svého života se stihnul stát králem, tak i vlastně stihnul prostě si založit arcibiskupství a podobně. Jasně. A poslední věc, na kterou bych se tě chtěl zeptat, k čemu teda tomu panovníkovi, ať tady u nás nebo někde jinde, bylo vlastně dobré, když v tom jeho hlavním městě bylo založeno arcibiskupství? Co on z toho ten panovník měl? Tak byla to otázka prestiže. Bylo to taky o tom, že to arcibiskupství bylo podřízeno už přímo papeži, nikoli v nějakém arcibiskupství někde jinde. No a zároveň ten arcibiskup byl poměrně mocná postava, s kterou ten panovník, pokud byl za dobře, tak zase to posílilo jeho pozici i třeba z hlediska vztahu s papežem, dejme tomu. Takže bylo prostě dobré toho arcibiskupa mít někde po ruce, pod kontrolou, pod vlivem, než aby byl někde v jiných zemích. No. Ano, ještě by bylo někde jinde, než aby třeba byl někde v Sasku a vlastně byl třeba pod vlivem nějakého saského vévody, dejme tomu. Jasně. Nebo teda v našem případě, aby byl v Bavorsku pod vlivem bavorského vévody. Mhm. Dobře. Tak, co bylo dál? Když jsme tady bavili teda o tom, že se vrátil Břetislav z toho Polska, přivezl ty ostatky svatého Vojtěcha, tak se nicméně pak kvůli té výpravě a dalším věcem dostal do sporu s římským králem Jindřichem III. Takže krátce spolu bojovali a nakonec teda byl Břetislav přinucen zase se teda podřídit svatému králi svaté říše římské. Následně teda spolu podnikali vpády do Uher. Jo, takže zase Břetislav první razil, jak už jsem tady říkal, svou politiku, která byla jako poměrně zaměřena na nějaký získání moci a samozřejmě dostával se kvůli tomu do sporu s okolníma panovníkama, z nich nicméně v této době vlastně jediný, kdo mu byl schopen oponovat nějak, tak byl ten král svaté říše římské. Mm-hmm. A možná tady se o tom budeme bavit nějak dál, ale on teda i nějak se snažil rozšířit to území těch českých zemí, teda třeba na úkor toho Polska nebo těch Uher, nebo spíš konsolidoval již ty državy, které Přemyslovci měli? Spíš konsolidoval ty državy, co už měl. Vlastně to jeho tažení do Polska nemělo nějaký jako charakter expanze. Mm-hmm. Spíš takový charakter jako plenění, že prostě získal peníze, získal bohatství a taky třeba odvedl z toho Polska lidi, který pak usadil na svém území, vlastně, že zřídil různý nový osady na svém území. Jasně, takže nějakou expanzi na východ, jeho východ, ale už nepodnikal. To nutně ne, spíš to konsolidaci, vlastně obecně ty Přemyslovci v této době se snažili to území spíš nějak konsolidovat. S tou nějakou další expanzi se zase setkáme až později. Co to taky už bylo v té době přece jen trochu problematický, protože všichni už každý byl spojenec s někým a každý měl někde zájmy, takže už to nebylo tak jednoduché jako za těch prvních Přemyslovců, kteří prostě mohli vyrazit na východ a jít dál a dál. A všechno už někomu patřilo. Jasně. No a co je taky teda důležitý za doby toho Břetislava obecně v tom 11. století, tak je to, že nám vzniká něco, čemu se říká hradská soustava. O které se teda občas uvažuje, že mohla vzniknout i trochu dříve nebo později, ale my se tady můžeme říct to 11. století. A byl to systém, který byl spojený s takzvanou beneficiální šlechtou, což byla šlechta, která nečerpala svoji moc z pozemkové zdržby, ale tedy z kontroly nějakých titulů nebo nějakých hodností udělených panovníkem, které jim na jednu stranu teda dávaly třeba pravomoce spravovat nějaké území a dozískávat teda od tamnějšího obyvatelstva dávky a podobně. Nicméně teda výměnou za to vlastně museli tomu panovníkovi zase oni naopak poskytovat dávky a poskytovat mu různé služby. A vlastně to nebyla to nějaká dědičná držba území, ale bylo to prostě to, že ten panovník vždycky nějakému tomu šlechtici přidělil nějak správu nějakého území nebo prostě přidělil mu nějaký úkol nebo nějakou kancelář, bychom mohli říct. Jako. Jo, v podstatě nějaký úřad, že měl něco zajistit někde. No, takhle vlastně nějaký úřad, který vlastně ten šlechtic vykonával. Samozřejmě ty šlechtici se snažili si nějakým způsobem zajistit, že se budou mít dobře i ve chvíli, kdy už ten úřad zastávat nebudou. Takže to dělali různým způsobem. Například zakládali kostely na tom svém území, protože ten kostel, nebo lépe řečeno ty dávky, které z toho kostela plynuly, tak plynuly přímo tomu šlechtici, protože tam byl ten kostel založil, byl to on, kdo tam kontroloval, kdo se tam třeba dosadí za kněze, takže vlastně měl kontrolu nad tím kostelem a ten kostel byl jeho, nikoliv toho panovníka. Stejně tak třeba ty šlechtici zakládali nové vesnice. Což na jednu stranu pro toho panovníka bylo výhodný, že ten šlechtic teda založil nějakou novou vesnici na tom území, který měl svěřený, a na druhou stranu vlastně ta založená vesnice zase byla už toho šlechtice, nikoliv panovníka.
To vlastně můžeme vidět na tom obrázku 55, to osídlení. No, taky třeba. Vlastně na tom obrázku 55 vlastně vidíme ty centra knížecí správy, to si můžeme představit jako ty hrady, nebo to tam byly ty hrady. Byť musíme teda brát hrad jako v kontextu 11. století, takže to ještě nebyl nějaký jako mohutný kamenný pevnosti. Mm-hmm. Jak si teda má takový divák vlastně představit ten hrad v 11. století? To byla v podstatě třeba nějaká věž s hradbou nebo... No jako dřevohnilnětí opevnění, nějaký prostě takový jako občas jako to... Hodně často to mělo jako nějakou jako podobu hradí, spíš něco, co bychom si jako představili my jako hradiště, jo? Že třeba to nemělo celokamenné opevnění, ale třeba nějaké dřevohlinité opevnění. Mm-hmm. A teprve postupně se z toho vlastně vyvinuly ty hrady kamenný, ale i ty prošly docela dlouhou úpravu. Že třeba na začátku to byla opravdu jenom kamenná věž, ohrazená nějakou kamennou hradbou. A teprve postupně nám vlastně vznikají ty rozsáhlý vlastně hradní komplexy. Co tam teda ty šlechtici na těch hradech vykonávali? Byla nějaká ta správní funkce toho území a ty samotné tyhle ty centra, ty hradské správy vykonávaly poměrně velké množství úkolů. Měly hodně velké množství funkcí, nebyla to tam funkce vojenská, která spočívala teda v nějakém svalávání zemské hotovosti, protože vždycky ten šlechtic měl prostě povinnost přivést tolik a tolik válečníků. Ale ten hrad byl taky sídlem církevních institucí, což obzvlášť v tom raném středověku bylo poměrně důležitý, protože dost často vlastně ten hrad byl třeba jediný místo, kde byl kostel. Jo, pak jako postupně, jak se to rozvíjelo, jak vlastně vznikala nějaká ta farní síť na vesnicích, tak už to tak nebylo. Ale třeba v těch začátcích ten hrad opravdu třeba mohl být jako jediný místo, kde byl prostě nějaký člověk jako vysvěcený. A i později vlastně ty hrady teda byly třeba, že tam byly třeba ty centra, že tam sídlil vlastně nejvyšší církevní hodnostář té dané oblasti. No a pak do toho hradu taky teda plynuly peníze z trhů, cel a podobně, který pak ten vlastně správce pak zase dál posílal tomu panovníkovi a zároveň se vlastně staral o to, aby prostě ten území celek nějak fungoval, takže třeba by tam byly mosty postavený přes řeky a podobně. Jasně. Já se tady ještě zeptám, já jsem možná ještě přeslechl, ale je tady ta odrážka od poloviny 12. století už predikáty, takže ty predikáty ještě jednou, to bylo co? Predikáty byly vlastně přívlastky, že ten šlechtic byl odněkud. Jo, mhm. Jo. Třeba pánové z Rožumberka nebo takhle, jo? Jasně. Nebo, no a... Vlastně ty predikáty jsou od toho 12. století, což vlastně právě souvisí s tím, že původně ta šlechta nebyla usazená na nějakým svým teritoriu, ale měla ty úřady, které zastávala, ale nezastávala je teda neustále. Jo. A nedědili se, jasně. No, a nedědili se, takže právě kvůli tomu ty predikáty se neobjevují později. A my o tom víme díky tomu, že se nám taky v tom 12. že se nám taky objevují třeba různý svědecký listiny a podobně, kde teda máme napsaný ty jména těch šlechticů. A pak už se nám tam třeba objevuje nejen, že to je ta šlechtic ten a ten, který je synem toho a toho, ale je to prostě šlechtic od někud. Jasně. Takže abychom si to teda mohli nějak shrnout, takže řekněme do toho 12. století byla ta benefiční šlechta u nás, teda dostávala jenom teda nějaký ty oblasti pod správu dočasně a měli tam vlastně přiřazen nějaký ten úřad. A až od vlastně od té poloviny 12. století známe tu šlechtu, tak jak si asi představíme dnes, že teda někde sídlila na nějaké oblasti a tu dlouhou dobu vlastně dědičně spravovala. No, ono tam taky jde o to si to samozřejmě představovat, že to bylo různý. Jo, musíme třeba to počítat i z nějakou existencí nějaký třeba tý starý kmenový šlechty, nebo jak se to nazveme, která se nějakému teritoriu vládla a byla otázka, jak moc ten panovník jako mohl je nějak omezovat. No prostě bylo to složité. A zároveň samozřejmě i vyvíjelo, že to nebylo tak, že by byli oni furt beneficiální, že by neměli žádný území, oni se to území snažili nějakým způsobem získat. A původně to opravdu třeba mohl být jenom ten nějaký malý kostelík nebo nějaká malá vesnice. Ale vlastně postupně ty šlechtické rody vlastně získávaly stále větší a větší majetky. Nicméně ty majetky třeba byly rozprostřený po celém tom knížectví. Jo? To nebylo, že by ten šlechtic jako si rozšiřoval nějakou svou doménu na jednom místě, ale že třeba mohl mít prostě po celých Čechách a Moravě prostě rozesetý jednotlivý vesnice, které mu patřily. A teprve později to začalo nějak zcelovat. Mm-hmm, jasně. Takže tady byla ta odrážka správní rady funkce, které si tady řekl, a následně tady máme teda ještě odrážku povinná služba pro hradní správu. Takže to bylo tedy vlastně co?
No, povinná služba pro hradní správu spočívala v tom, že ty vesnice, pod kterou ten hrad spadal, tak měly vůči tomu hradu nějakou povinnost. Například to, že tam dodávali potraviny, aby tam prostě ta posádka neumřela hlady a podobně. Mm-hmm. Ty služby byly jiné, například dodávali tedy jak na ty hrady, tak i třeba tomu panovníkovi různé produkty, tedy řemeslné. Případně mu poskytovali různé služby, že třeba například tam byli nějaký lazebníci v té vesnici a podobně, v té osadě. Někdy dokonce ty osady podle toho byly pomenovaný, teďka si bohužel jako nespomenul nějaký název, ale to by se určitě dalo najít nějaký jako literatuře. Jo, že vlastně odkazovali na to, že tam žije někdo, kdo poskytuje nějakou takovouhle službu. To neznamená, že by třeba v té vesnici jako všichni byli takovýhle specialisti, ale protože třeba žil tam někdo, žil tam jeden nebo více lidí, kteří se prostě něčím takovým zabývali, vedle toho, že to normálně byli zemědělci. Jo? Takže třeba zároveň to byli i kováři, jo? Že se třeba specializovali na výrobu nějakých předmětů nebo třeba na výrobu zbraní. Nebo třeba taky mohli chovat psy lovecký pro panovníka. Jasně. Takže v každém případě kolem těch hradišť a hradů teda vznikaly nějaké centra profesí nejrůznějších, které potom ty hrady využívaly. No. To je asi důležité říci. Ono to vlastně nahrazovalo funkci tehdy neexistujícího trhu, nebo trhu minimálně, který neexistoval na ty regionální úrovni úplně, kdy vlastně ten hrad musel nějak fungovat a zároveň prostě i ty různý jako šlechtici, vlastně ten panovník potřeboval ty produkty prostě k dispozici. Mm-hmm. Takže to fungovalo tak, že prostě část toho obyvatelstva vedle toho, že teda odváděla třeba naturální dávky, tak zároveň odváděla i nějaký dávky právě v nějakých třeba těch produktech nebo v nějakých těch službách. Dobře. A potom jsem se tě tady teda ještě zeptal k obrázku 56, který se jmenuje teda osady přesidlování obyvatelstva. Jo. Nebo přesídleného obyvatelstva. Takže k tomu vlastně, co nám můžeš říct? Tak jsme tady bavili vlastně o tom Bratislavovi, že z toho Polska přived nějaký ty zajace, který pak usadil na svým území, tak se i třeba podle názvu těch vesnic usuzuje, že to byla ta poměrně častá činnost, a že se odváděli lidi vždycky z nějakého toho území, kde se vlastně ten panovník třeba provedl ten nájezd, tak vlastně odvedl ty lidi z místních vesnic vlastně k sobě, kde je usadil. Protože musíme to brát tak, že v této době většinou to území, který ten panovník ovládal, bylo mnohem větší, než kolik měl lidí, kteří tam mohli to území nějakým způsobem jako obhospodařovat. Mm-hmm. Takže pro něj bylo vlastně takhle výhodný získávat vlastně ty lidi odjinut i třeba tou násilnou cestou, když na to přišlo. Prostě získat další populaci, které mohl vládnout a která pro něj naopak mohla vytvářet nějaký ty majetky, hodnotu. No. Samozřejmě tyhle ty přesuny populací nemusely být jenom násilný, děly se i mírovou cestou poměrně často, obzvlášť pak při té kolonizaci těch okrajových částí toho knížectví a později království, tak tam hodně často byli zváni lidé odjinud, že tam potom se můžeme bavit někdy jindy, ale když jsme to tady nakousli, tak to můžeme říct i tady, že fungoval takzvaný lokátor, který vždycky dostal od toho panovníka nebo nějakého toho šlechtice za úkol někde založit vesnici. Dostal to tam nějaký finanční prostředky, za který on pak nakoupil ty prostě potřeby, co byly prostě nutné pro založení té vesnice. No a zároveň musel sehnat lidi. Takže hodně často ty lidi scháněl prostě z okolí, z okolních regionů, kdo byl ochoten prostě se vypravit a začít život někde jinde. Takhle na to byly vydávány i různý nařízení, že ten místní šlechtic nesmí bránit v odchodu jinam svým obyvatelům. Takže prostě pak to bylo na tom lokátoru, aby ty lidi nějak přesvědčili, že tohle to je místo, kde chtějí žít, kde chtějí strávit bytek svého života, protože samozřejmě založení té vesnice bylo poměrně náročné, nebylo to jen tak. Zakládalo se to dost často na místě, kde předtím byl jenom les. Jasně, prostě se stavilo na zelené louce, anebo dokonce na bývalém lese. No. A zároveň pak samozřejmě taky ty dobrovolní přesun lidi jsou spojený s různýma specialistama, že třeba vlastně s rozvojem hornictví na našem území k nám přichází různí specialisti vlastně ze zahraničí, kteří vlastně třeba uměli nějak rozjet tu těžbu a pak třeba měli nějaké znalosti týkající se dalšího zpracování těch kovů. Ten panovník se prostě snažil nejrůznějšími způsoby zajistit si, aby na svém území měl pokud možno nejvíce obyvatel, co to území mohlo uživit. Dobře. To už se vlastně teda blížíme nějak k tomu zakončení tohohle videa. Ještě tady budeme si chvíli povídat vlastně o tom, co bylo po Břetislavovi.
protože Břetislav mimo jiné zavedl to v rámci toho seniorátu, že rozdělil Moravu na několik částí a tam dosazoval takzvaná údělná knížata. To byly vlastně členové toho knížecího rodu, kteří nevládli v Praze, ale vládli nějakému území na té Moravě. Bylo to teda tak, že se předpokládalo, že prostě zase, když nějaký z nich bude nejstarší, tak nastoupí na trůn a na tu Moravu zase bude vládnout nějaký ten mladší Přemyslov, že se to tak nějak mělo jako střídat. Vždycky nejstarší měl vládnout v Praze, ty ostatní měli teda vládnout někde jinde, třeba na té Moravě. Takže on tohle to přímo realizoval u svých synů, protože jich měl poměrně dost. To byly mimo jiné Spytihněv druhý, který teda po něm měl, nastoupil na ten knížecí stolec, protože byl nejstarší. Dál byl Vratislav druhý, který teda měl nastoupit po Spytihněvovi druhým. Další teda byli Konrád a Otto, kteří získali ty údělná knížectví na Brněnsku a Olomoucku. A poslední syn Jaromír se stal biskupem. Tímhle tím nějakým jako rozdělením, kdy vlastně ty jednotliví mladší synové dostali prostě pod správu něco menšího než celý to knížectví, je tak jako asi si sliboval ten Břetislav, že to tak bude fungovat a že ty jako synové se mezi sebou nějak jako dohodnou a vždycky prostě ten nejstarší z nich nastoupí na ten knížecí stolec. Nicméně po jeho smrti došlo k tomu, že Spytihněv druhý začal mít spory s Vratislavem druhým, který na nějakou dobu musel utéct teda z toho knížectví. No a následně Spytihněv druhý tedy nechal do Prahy přijít Konráda a Otu, kteří pak vlastně fungovali jako takovýho úředníci a on sám převzal vlastně moc nad celým tím knížectvím, včetně teda Moravy. Docela dobře si to vymyslel, nicméně po jeho smrti teda nastoupil Vratislav druhý, obnovil zase ta údělná knížectví, která teda byla tři a měla centra ve Znojmě, v Brně a v Olomouci. Tam teda vlastně byly ty, jak bychom mohli říct, vedlejší přemyslovské linie. Aha, takže si to docela dobře vymyslel. Nicméně se očekávalo, že pokud prostě by někdo z těch vedlejších linií byl nejstarší v tom celém rodě, tak bude vládnout do Čech, na Pražský hrad. No, tato ta představa sice jako může vypadat jednoduše, je prostě ten nejstarší a nevládne, ale realita byla poměrně jiná, protože to skončilo tak, že vždycky vládnul ten, kdo prostě byl nejsilnější, kdo dokázal ovládnout Prahu, ten knížecí stolec, tak prostě fakticky byl vládce. Takže nutno říct, že zase po Vratislavu druhým ten systém se tak jako rozpadal, byl různě porušován, že se tam dosazovali třeba, že tam třeba ty knížata si dosazovali své syny místo toho, aby tam nechali nastoupit po sobě toho nejstaršího z toho rodu. A moc to nefungovalo. Během poměrně krátké doby, vlastně mezi tím Vratislavem druhým a pak mezi Přemyslem Otakarem prvním, který se teda stal prvním dědičným českým králem, tak se na tom knížecím stolci vystřídala poměrně velká řada tedy těch knížat z toho přemyslovského rodu. Někteří tam byli chvíli, někteří tam byli déle, někteří tam nastoupili i několikrát, vždycky nastoupili, byli svržený někým jiným, nastoupili znova, zase byli svržený. A takže vlastně v tom seznamu těch všech knížat, co tam nastupovali, tak se tam objevují jako ne vždy jména, který jsou spojený jako s nějakým úplně jako mocným knížetem nebo někým, kdo vykonal nějaký úplně velký činy, protože v některých případech opravdu ten daný vládnoucí kníže vlastně co dělal po celou svou dobu vlády, bylo to, že bojoval proti těm ostatním knížatům, údělným a různým potenciálním uzurpátorům moci. Z těch asi teda významnějších, který se tady můžeme říct, tak jsou teda naši první králové. To je teda zaprvé už ten uvedený Vratislav II., který se teda v roce 1085 stal tedy prvním českým králem. Byl tedy korunován trevířským biskupem za pomoc tehdejšímu tedy vládci svaté říše římské. Teda ten titul, který on dostal, tak byl pouze pro něj, nebyl pro jeho potomky. No a pak tedy dalším takhle tedy králem byl Vladislav II., který zase dostal tu korunu za pomoc římskému králi. A ten se teda stal králem v roce 1158. No a vlastně teprve v roce 1098 se králem stal Otakar I.,
a teprve teda on se tím králem stal dědičně. Mm-hmm, to byla tuším ta zlatá bula sicilská pro vytvořena, jo. No. A tím se to vlastně ustanovilo a pak už ten rod vládnul. Nutno dodat, že v této době za toho Přemysl Otakara prvního ty přemyslovci, ty vládnoucí teda, měli takový štěstí, neštěstí v tom, že vlastně během toho 12. století postupně vymíraly ty vedlejší přemyslovské linie. Mm-hmm. Že například vymřely ty vedlejší linie na Moravě, ty údělný knížata, například další příbuzní vládnoucího rodu Děpolotici, tak zase byli Přemyslem Otakarem vyhnaný z Čech a už se nikdy nevrátili. Takže vlastně takhle najednou ten vládnoucí rod v těch Čechách a na Moravě už neměl vlastně žádnou opozici. Žádný příbuzný, který by se drli na ten trůn. Což bylo výhodný, protože pak samozřejmě už se nemusel řešit nějaký synorát, prostě po jednom králi nastoupil jeho syn a takhle to prostě šlo dál. Samozřejmě to neštěstí spočívalo v tom, že ta linie se najednou stala strašně zranitelná vůči tomu, že pokud by umřel ten daný vládce předtím, než by měl potomky, tak vlastně ten rod by fakticky vymřel po meči, nebo i po přeslici, pokud by neměl ani žádný dcery. Takže tohle to byl prostě problém, na který ty přemyslovci jako ve výsledku doplatili, že když my se vlastně koukneme na ty krále, že jo, tak potom Přemysl Otakara prvního je Václava prvního, pak je Přemysl Otakara druhý, pak je Václav druhý, tak potenciálně bychom mohli označit, že z nich byl i ty nejmocnější. Vlastně vytvořil, vlastně připojil i polské království k tomu českému a připojil na chvíli Uhry. Nicméně záhy po jeho smrti ta přemyslovská dynastie vymírá po meči, protože jeho syn Václav III. Je v roce 1306 zavražděn v Olomouci. A tím vlastně ten přemyslovský rod končí z hlediska teda mužských potomků. Samozřejmě pak teda máme že dceru Václava II. Elišku, která si bere Jana Lucemburského a na náš trůn tady nastupují Lucemburkové. S krátkou teda přestávku, kdy jsem nastoupil na chvíli Rudolf Habsburský a pak ještě další osoby, ale takhle vlastně teda ten přemyslovský rod končí. Po něm nastává teda chvíle, kdy není jasný, kdo na ten trůn má nastoupit, protože se na něj derou různý teda přesňatek příbuzný. A teprve teda vlastně tím nástupem Jana Lucemburského tyhle ty spory utichají. Takže Honzo, já ti děkuju za krásné shrnutí toho, co se teda stalo s přemyslovci na našem území, na co teda vlastně doplatili a co se tady teda dělo po nich. Ale na to všechno my se případně ještě společně podíváme v nějakých budoucích dílech. Tolik dávnou historii Evropy, nicméně pro teďka tuhle tu sérii tímto 20. dílem ukončujeme a ukončujeme ji teda u Břetislava I. a tedy posledních přemyslovských knížat. No a my se společně s Honzou teďka vydáme do další tvorby samozřejmě, jak už bylo naznačeno. Budeme pro vás dělat nějaké livestreamy, kde bude velká výhoda v tom, že vy budete moct přijít živě a ptát se na nějaké věci během toho Honzova výkladu. Vždycky si vezmeme nějaký to téma, ale vy se k tomu budete moct doptávat na nějaké další věci. Nebo nám budete moct živě navrhnout nějaké další téma, co by vás třeba zajímalo k probrání, ale my už sami jsme si tady právě i nějaké věci pro vás nachystali, například kromě teda těch livestreamů bychom pro vás chtěli udělat nějakou kratší videosérii, kde bychom rozebírali nějaké známé filmy historické, nebo možná i seriály, které jsou právě z období třeba Římské říše, nebo právě středověku, možná i právě ještě vysloveně antiky před Římskou říší. A tam bychom se podívali na to, co třeba v těch filmech je zobrazeno správně, nebo co naopak se běžnému divákovi třeba může zdát, že do té doby pasuje, ale my si třeba řekneme, že tohle to už je opravdu hodně umělecká licence, že takhle nějak by se to v té době asi úplně neodehrálo, nebo že nějaké kulisy nebo nějaké oblečení do té doby nesadí. Prostě nějaké takové detaily se podíváme. Abyste se právě dozvěděli, že v té popkultuře opravdu hodně věcí o minulosti se můžete dozvědět, ale někdy to taky může vytvořit nějaké nepřesné, řekněme, pohledy na tu minulost u většiny populace, která prostě tyhle ty věci samozřejmě nemůže znát, protože nemají vystudovanou tu historii, že jo? No a potom máme v plánu pro vás udělat ještě nějakou sérii, právě řekněme na jaro, léto, a ta bude v podstatě zaměřená na to, kam v České republice za historií, kdybychom pro vás chtěli udělat nějaký seznam turistických dostupných skanzenů, muzeí, nalezišť artefaktů a prostě dalších zajímavých míst, kde sami se teda můžete vydat za těmi našimi
dějinami a sami si na to všechno podívat, jak se ty věci odehrávaly. No a potom například tady máme témata na starověké a středověké, teda válečnictví, jak probíhaly právě různé bitvy, jak třeba probíhalo velení v těch bitvách, kdy například se začaly používat nějaké první bitevní mapy a podobné věci, jak se třeba měnily taktiky a lsti a v různých obdobích, co například se považovalo za nějaký čestný vedení bitev a co naopak se odsuzovalo, jaká třeba byla válečná logistika, jak to třeba taky ovlivňovalo dobývání potom nějakých třeba středověkých měst a podobně. Takže spousta zajímavých témat. Máme tady třeba ještě něco k římské říši, třeba jestli se už v té době používaly nějaké herní kostky, nebo vůbec takovéhle nějaké předměty, které my dneska známe dodnes, vlastně kdy se s nima přišlo, kdy se začaly používat. Jak to třeba bylo právě s lázněmi v období římské říše, jak to bylo s těma venkovníma bazénama, třeba i jak řešili ten ohřev té vody a prostě takovýhle nějaký nejrůznější zajímavosti, na které jsme my buď s Honzou přišli sami při těch našich výkladech, že by bylo dobré probrat, anebo i vy sami teda diváci jste nás na nějaké ty otázky přivedli. Takže máme toho opravdu hodně, co bychom rádi dál probírali, proto teďka teda tahle ta série pro teďka je teda utnutá tímto 20. dílem, ale možná tady budeme pokračovat někdy v budoucnu. Tak Honzo, já bych ti teďka tady rád ještě teda poděkoval za výklad a zároveň bych tady rád poděkoval i všem mým kanálovým členům, jejichž jména teďka můžete vidět na obrazovce, no a my se na vás teda budeme těšit u další tvorby zde na CGS. Zatím se mějte dobře a starec. Ahoj.